A čím pak budeš, až vyrosteš, princezno? Zpěvačkou. Jako maminka. Jako Karel Gott. Ivetko, každý přece nemůže být v televizi. Mluvila jsem s profesorem Dubeckým. On pořádá mladou píseň v Jihlavě. Kdyby tam zaspívala a umístila se mezi prvními třemi, tak ji vezmou na nahrávání do Prahy. Já s tím nesouhlasím. Ty bys tedy chtěla být zpěvačkou? Ano. No tak první podmínku pro vstup do showbiznisu si splnila. Koukám se na tebe a oči mě nebolí. Ty jsi král. Iveta Bartušová. Nejprve mi řekni své jméno a věk. Petr Sepeši, 21 roku. Máš nádherný hlas, Iveto. Petr povídá, natočím s ní duety. Proč nic neříkáš? Co bys chtěla slyšet? Tak spolu zboříme svět. Tohle je populární hudba. Ta by měla pohladit, dojmout, utěšit. Všichni jsou na mě strašně hodní. My jsme tady od toho. My jsme zpívali před celým národem. Kdo z vás si koupí naši novou desku? My budeme v televizi. Jo! Jsme svědky zrození nového páru na československém hudebním nebi. Vy jste Iveta Bartošová, že jo? A já slavná. Jestli chceš být hvězda, musíš makat. Zpívání má být radost. Všechno kolem nás musí být top. Já přeci nepiju. Musí to být síla hrát zamilovaný pár pro fanoušky. Ticho! Ty tí v té Praze sežerou. Ona tam přijde o všechno. Mám mě znamená.